Ahoj všem. Tak hodně si mi lidi psali, že proč do Itálie, proč jela a co se tam děje a tak dále. Takže chci se mě trošku vysvětlit, kdo ještě neví. Byla jsem minulý týden v Itálii, v Miláně na Design Week Milano. Snažím se každý rok tam jet. Minulý rok se mi nepodařilo, tak si jela v tomto roce. Načerpat inspiraci, navázat nějaké kontakty, seznámit se s různými taky designerama a jenom, aby se viděla, co se děje ve světě v designu a tak dále, protože je to hodně důležité pro mě, protože dělám obrazy taky do interiéru, tak aby taky vidět, co je v trendu, co teďka nového a tak dále. My s vámi sdílet ještě takovou, jakoby, co jsem jako pozorovala. Je teďka v trendu hodně přírodních materiálů, to znamená hodně jako věci z dřeva, jo, takových jako teplých barev, což znamená barevná paleta je teďko plný v trendu ta teplá paleta, to znamená od hnědého až veškeré osíny toho běžové barvy. Ještě jsem všimla kombinace toho běžové barvy s zelenou, ale ne zelená jako taková, jako že úplně zelená, s takovou odstínem jako olivovým odstínem, jako zelené. To je strašně zuntička taková kombinace a do toho jako dřeva samozřejmě. Jo, to se jako mně se strašně líbilo to. No a zároveň naopak, extrémně barevná paleta, to znamená jako nábytek úplně šílený barevný, než jako postel barva, jako modrá, klasická modrá, červená, je úplně kombinace takových, já jsem někde v storičku taky dávala, navrhuji i takové řešení, že extrémně barevného interiéru, což je jako veškeré doplňky jako barevný, lustry barevný a veškerý nábytek taky takové barevné pestry, což jako taky zajímavé. No. Měla jsem mi radost to, že jako stále navrhuji designéry řešení jako obrazy, což jako měla jsem radost a docela je hodně, takže v trendu stále obrazy a pozor, strukturované obrazy. Což jako, co se dělám já, je to strašně moderní a teďka je v trendu, takže si strašně mám obrovskou radost a o můj obrazy taky některý designéři taky měli zájem, takže čeká mě ještě taková spolupráce zajímavá. No a během toho výstavy byla ještě, ale dopředu byla jsem ještě pozvaná na večírek nebo prezentaci práce Last Week Design. To se mi jako strašně potěšilo, takže to byl nádherný večer náhodu. Last Week tento rok na tom Design Week Milano vzal první místo za nejlepší designové instalace, což jako velká gratulace. Fandíme jim. No a na večírku Amaro Santorini. Byl to nádherný večer. Podařilo se mi tam taky navázat kontakty i nějakou spolupráci. Takže mám na co těšit se, to byl hodně plodný takový jako týden a mám nad čím pracovat. Fandíte mě, já jsem taky fandím. Tak všem ahoj a pozdravuji vás.